Poslechněte si jedinečného Rudolfa Hrušínského v roli slavného komisaře Maigreta. To si zdal jenom jeden grok? Jo, myslím, že ještě jeden pro zahřátí. Ono totiž přešlo, že? No proto. Maigret a mrtvá dívka. Maigret a případ Naur. Maigret chystá léčku. A přístav v mlze. Povídej a nežvaň. Závěrečná série. 4 detektivní příběhy na 4 CD. Vydává Radioservis. Vydavatelství Českého rozhlasu.